Dobrý den, zdravím diváky Tišnovské televize. Vítám vás v našem novém studiu u dalšího dílu pořadu Host TTV. Mým dnešním hostem je paní Libuše Baranová. Dobrý den. Dobrý den. A ta nám přišla přiblížit projekt Holokaust v Tišnově 1940-1945, konkrétně jednu z částí, a to projekt Stolperstein. Já bych vás na úvod poprosil, aby se nám projekt Stolperstein blíže představila. Projekt Stolperstein vlastně pochází z Německa. Zakladatelem je pan Günter Demnig, kterého budeme mít čest teda uvítat i u nás v Tišnově. Smyslem projektu je vlastně uctít památky oběti holokaustu tím, že se před domy těchto obyvatel, kteří i tady v Tišnově žili, položí do dlažby pamětní kameny. Jsou to betonové kostky 10, 10, 10 a mají na sobě vlastně desku s nápisem, kde je jméno, příjmení, datum narození a úmrtí. Tyto kameny budou položeny i tady u nás v Tišnově. A z přítomnosti pana Demnika, teda 15. září od 12 hodin. Budou položeny kameny na ulici Brněnská 9, vlastně rodině Stránských, a potom pamětní kamen 1 Žofie Špicové na náměstí Komenského. Tam už dneska ten dům nestojí, byl vlastně zbořen a je to kousek vlastně od Morového sloupu. Já bych se zeptal, jak dlouho vlastně projekt běží a kolik měst už je v něm zapojeno? Projekt už běží velice dlouho, už v podstatě v 90. letech začal. V České republice do něj není zapojeno mnoho měst. Nejbližším tady naším okolním městem, které je zapojeno, je Lomnice, potom tedy až Brno. Čili ještě to pořád není nějak moc teda jako módní, že by teda se ty kameny pokládaly. Smyslem je totiž hlavně uctít teda tu památku a není to úplně záležitost levná, protože ten jeden kámen stojí zhruba 3000 korun plus teda položení toho kamene. Čili pokud my jich tady v Tišnově chceme položit 15 v tomto roce, tak samozřejmě je potřeba na to sehnat nějak peníze. Kdo zastupuje Tišnov v tomto projektu? Tišnov zastupuje vlastně za občanské sdružení Continuum Vitae pan Miloš Sisel, předseda tady toho sdružení, a já vlastně se s ním podílím tady na tom projektu už od počátku. Asi před rokem jsme se rozhodli, že teda se do něčeho takového pustíme. Já jsem už kdysi dávno, už v roce 2006, začala dělat s dětmi na základní škole na místě 28. října projekt, kde jsme hledali už tady ty zmizelé sousedy na základě teda projektu památníku Terezín. Nějaké informace se nám podařilo sehnat, nějaké fotografie, dokumenty, ale přece jenom bylo to hodně málo, protože s těmi dětmi nebyly ty možnosti tak velké. Nicméně vznikly z toho dva panely, které jsou v dnešní době umístěny na základní škole v jedné chodbě, a tehdy nám na ně přispělo také město Tišnov. A vlastně na tento projekt jsme chtěli navázat, vyhledat ty osudy podrobněji, což se nám tedy podařilo. A podařilo se nám najít i teda jedna taková zajímavost, krom těch 15 lidí, které jsme teda zatím našli a kteří holokaust nepřežili, tak jsme také našli jednoho, který holokaust přežil. Říkala jste 15 lidí, 15 kamenů hodláte položit. Kde ještě, popřípadě koho konkrétně se to týká, jestli můžete představit třeba nějaký příběh? Je to vlastně 15 lidí, 5 domů. Jeden dům, když bych teda začala od středu města, tak je to náměstí Komenského. Tam je Žofie Špicová, pamětní kámen bude položen. Byla to už poměrně starší paní, když ji vlastně 4.4.1942 odvážili do Terezína. V Terezíně byla pouze pár dní a tam zemřela. Pro svůj židovský původ, teda žádný jiný důvod nebyl. Další je rodina Stránských, ti bydleli na Brněnské 9, tam je dneska vlastně prodejna textilu. Oni také dřív měli prodejnu textilu, čili to pokračování tam vidím teda velmi jako zajímavé. Obchodovali taky s kůžemi a dalšími věcmi. Byl to otec a dva synové. Otec byl vdovec, synové byli svobodní a všichni teda skončili v koncentračních nebo vyhlazovacích táborech.
Jiří Stránský byl poměrně měl zajímavý osud z té rodiny. Dostal se do přeškolovacího tábora Lípa u německého Brodu, kde se měl během 3 měsíců přeškolit na zemědělce. To byl vlastně plán i nacistů. A tam teda přežil, byl tam i delší dobu, než jenom 3 měsíce. Poté se dostal do dalšího vlastně nemoc známého místa. U Osvětimi vznikla továrna, kde se měly alternativními způsoby vlastně vyrábět pohonné hmoty. A on se dostal do toho Schwarzheide také, bylo tam asi jenom 1000 československých Židů tehdy, s tím, že 800 z nich teda nepřežilo, on byl teda bohužel mezi nimi, takže tam vlastně zemřel také. Další rodinou, která v Tišnově žila, byly Kellnerovi. Kellnerovi žili na ulici Jungmanova, dneska je tam bar Jungmanka, restaurace Sklep, čili zase oni tam měli také hospodu i prodejnu různých věcí, oni většinou toho prodávali víc, nedá se říct jenom jedna věc. A takže ta návaznost zase v tom domě teda pokračuje. A tam vlastně žili manželé Kellnerovi, později se k ním přistěhoval je bratr vlastně toho Jakoba s manželkou a se sestrou. A ti teda v tomto domě žili. Podle vzpomínek pamětníků, které se nám teda podařilo sehnat, tak prý měli ještě syna, ten Jakob s tou Hedvikou Kellnerových. A ten syn prý trpěl leukémií. Byla vyhlášena odměna na to, kdo ho teda zachrání. Syn jim tedy ale bohužel zemřel. A oni vlastně patřili k nejbohatším Židům v Tišnově, možná i nejbohatším, protože měli v té době nákladní auta, zaměstnávali několik lidí, čili opravdu to byli obchodníci. Ti tedy bohužel všichni také skončili v koncentračních táborech, ať už teda Osvětim, Rejověc, Lublin, bylo jich více. Další rodinou byla rodina Polakova, bydleli na Dvořáčkově 66 v Tišnově. Dnes je tam Style Sport Bazar, čili zase pokračování tady těch obchodů tam je dál. Rodina vlastně měla Alfreda Polaka jako tatínka, ten se s první manželkou rozvedl a měli spolu ještě předtím teda syna, ten se jmenoval Karel. Potom si vzal druhou manželku a s tou měl 2 dcery, Naděždu a Libuši. A všichni vlastně tady tito skončili také teda v koncentračních táborech. Ty holčičky byly malé, byly jim 4 a 9 let, čili to bylo o to horší. Ještě měl teda sestru, která byla nějaká slabomyslná a ta také teda samozřejmě zemřela, protože pro nacisty, ať už děti, anebo jakkoliv handicapovaní lidé, byli teda podřadnou rasou. Zajímavostí tady u té rodiny Polakovy je, že ten první syn, teda ten syn z toho prvního manželství, Karel, potom vlastně si ho adoptoval jeho druhý tatínek, který si vzal teda jeho maminku a ten se jmenoval pan Ponížil, byl to právník tišnovský, velice jako známý, nebyl Žid. A i když byl Karel teda čistý Žid z hlediska teda pohledu norimberských rasových zákonů, tak se mu podařilo holokaust absolutním zázrakem přežít. Dostal teda jméno Ponížil po svém adoptivním otci. Také teda odešel pracovat do tábora Lípa. Tam byl 2 roky. Dělal takzvaného putzfleka, to znamená taková ta holka pro všechno, od čištění bot až po dělání zmrzliny pro toho vedoucího tábora Lederera. Potom se dostal ještě na další místa, vždycky pracoval, protože byl pravděpodobně fyzicky velmi zdatný. Tak pracoval na takových těžkých pracích, jako třeba pilotář a podobně, čili různé mosty, dělali betonové základy. Potom se dostal ke koncentračnímu táboru Sachsenhausen a tam v lesích měla vzniknout jakoby dům úkryt pro dokumenty vlastně nacistů a také úkryt případně, že by se už, protože se blížil konec války, že by teda došlo k bombardování. A opravdu k bombardování došlo. On teda včas utekl do lesa. Tam přežil, pak ještě absolvoval pochod smrti a někde směrem teda k Severnímu moři a někde v nějakém malém městečku Rupina ho teda osvobodili potom Rusové. Dostával se pak asi 4 měsíce jenom do Brna odtud, protože vlaky, které se vracely podobně, že to bylo prostě přeplněno. A setkal se teda, to je asi největší zázrak, se svojí vlastní maminkou tady a setkal se teda i
s tím svým otcem adoptivním. Ty teda všichni byli v nějakých táborech nebo pracovních. Maminka byla v Terezíně a vlastně přežili to a setkali se i po válce. Tady tyhle všechny věci o tom Charlie Ponížilovi, protože on potom žil ještě v Americe, takže to jméno Charlie odtud, víme z jeho osobních vzpomínek, které byly v roce 1996 natočeny v Praze. A jeho vlastně třetí žena nám tady tyto vzpomínky poskytla. A tento záznam teda bychom chtěli i použít ve filmu, který má vzniknout. Má to být 12-minutový film, v podstatě hlavně pro výukové účely tady u nás v Tišnově, protože ve školách se o holokaustu učí, ale učíme se o Aně Frankové, učíme se tady nejblíž z Nového Města na Moravě, Hanna Bredy, tak třeba o tomto, ale o Tišnově se tam neučí. A tím, že ty děti chodí každý den kolem těch obchodů, kolem těch domů, chodí tam nakupovat a ví, že teda něco takového bylo, tak si myslím, že je to pro ně daleko víc emotivnější a že to víc můžou prožít, než když se učí o někom, kdo bydlel někde daleko. Bude mít projekt nějaké pokračování? Budou na to navazovat nějaké další zajímavosti pro lidi z Tišnova? Projekt bychom rádi, aby měl teda nějaké pokračování v příštím roce. Chtěli bychom najít teda další osoby. Podařilo se nám najít nějaké zajímavé dokumenty, takže bychom k tomu chtěli dohledat ty osudy těch lidí a zase to představit teda tišnovské veřejnosti a hlavně teda dětem a žákům škol, protože ti přece jenom si to do života už ponesou dál. Protože holokaust v dnešní době je stále aktuální a antisemitismus a všechno to, co se dneska děje i v moderních dějinách, i když je to strašný v pásmu Gazy nebo i v Izraeli, tak si myslím, že by o tom měli vědět, aby se to nezapomnělo a náhodou se to někdy nezopakovalo znovu, protože tohle jsou věci, které by se podle mého názoru jako historičky teda opakovat už neměly. Příští rok bychom chtěli navázat na projekt, chtěli bychom všechny ty osudy těch lidí sepsat do nějaké brožurky, která by teda vyšla jako knížka tady pro Tišnováky. A chtěli bychom ještě umístit na ty další domy, které najdeme, pravděpodobně už ne teda Stolpersteiny, pokud teda se nám na ně podaří sehnat peníze, tak ano, ale vymysleli jsme levnější variantu, je to taková cedulka s QR kódy, kterou si pomocí vlastně chytrých telefonů může každý najít ten osud toho člověka a ty cedulky budou umístěny teda na těch domech, takže pro ty lidi to zase bude nějakým způsobem hmatatelné. Dále bychom chtěli v tom příštím roce nějakým způsobem zase pozvat žáky na workshop, kde se seznámí s dalšími lidmi, které jsme našli. Takže tímto způsobem bychom teda pokračovali dál. Vrcholem by měla být teda ta příručka nebo ta brožurka, ve které teda vyjdou osudy některých lidí. Protože netvrdím, že se nám podaří najít všechny, ale alespoň takové ty stěžejní rodiny, které tady žily třeba už i před válkou. Ono sem totiž hodně Židů uteklo vlastně i z Lomnice, když vlastně začaly různé opatření a omezení proti Židům, tak se báli a utekli do většího města, kde si říkali, že budou víc schovaní a ti teda potom tady byli třeba půl roku, rok a odešli. My se snažíme hledat lidi, kteří tady žili vlastně dlouhodobě v Tišnově už i před válkou a potom teda bohužel po válce už tady po nich zůstali jenom domy. Vy už jste to naznačila, ale přesto se zeptám přímo, jaká je odezva v Tišnově po této iniciativě, jak reagují třeba oslovovaní majitelé těch nemovitostí, popřípadě lidé žijící na těch ulicích? Majitelé nemovitostí měli vesměs jako kladné názory. Nesetkali jsme se s někým, kdo by nás vyloženě jako vyhodil. Byli jako v celku střícní, za což jsme teda velmi rádi. S některými bylo dost složité se setkat nějakým způsobem nebo získat o nich nějaké teda potvrzení toho, že to tam můžeme umístit, protože třeba nebydlí v Tišnově a i když ten dům tady vlastní, tak je složité s nimi tady komunikovat. Naštěstí většina chodníků v Tišnově je teda v majetku města, takže po dohodě s městem teda to zas až takový problém nebyl. I tak jsme chtěli ty majitele teda informovat o tom, co se tam bude dít, proč se to bude dít a tak dál. Čili všichni by s tím měli být seznámeni a měli by teda vědět. Někteří byli velmi ochotní, někteří dokonce říkali, že umístí do té výlohy třeba, kterou tam mají, tak nějaký stručný životopis těch lidí, kteří tam žili a podobně, což nás velmi potěšilo.
A na závěr se vás zeptám, kde teď momentálně je možné získat nějaké informace, jestli někde na internetových stránkách, nebo zdali jsou k tomu i nějaké dokumenty dostupné? Vychází pravidelně každý měsíc v Tišnovských novinách článek o jedné z těch rodin nebo o lidech, kteří teda budou mít položeny ty pamětní kameny. A na www.tišnoviny.cz ty články jsou také otištěny. Teďka aktuálně největší akce, která nás čeká, tak toho 15. září teda položení 4 kamenů s panem Gantrem Demnigem o 12 hodin sraz je u Morového sloupu a potom 20. září je do položení dalších kamenů s takovým zajímavým programem, který udělala teda umělecká škola v Tišnově. A vyvrcholí to toho 20. září, od 14 hodin se teda budou pokládat ty kameny a potom od 17 hodin v Muzeu města Tišnova bude vernisáž výstavy, která by měla vlastně toto všechno zakončit. Na té výstavě bude podle mého názoru jedno z nejzajímavějších. Podařilo se nám sehnat autentické předměty právě od toho Charlieho Ponížila. Máme vězeňský mundur, jarmulku a dokonce autentickou židovskou hvězdu. Takže pro mě to byl velký zážitek osobně, když vlastně člověk sleduje ten osud toho člověka a po roce se mu dostane toto do rukou, tak je to něco jiného, než když vidí v muzeu, i když jsem byla třeba v Yad Vashem v Izraeli a viděla jsem tam spoustu židovských hvězd, tak je to něco úplně jiného, když vidíte konkrétní hvězdu člověka, který tady v Tišnově žil a chodíte každý den kolem toho domu. Já vám děkuji za velmi pěkné představení projektu a za velmi hezké povídání. Děkuji také tišnovským divákům za pozornost a těším se s vámi u dalšího pořadu Host TTV. Naschledanou. Naschledanou.